Výstava bonsají v botanické zahradě udivuje svou krásou letos už po 13. a každým rokem tu na návštěvníky čeká více exponátů. V letošním roce je k vidění vlastně největší množství vystavených bonsají v celkovém množství 102 kusů. Naše výstava je unikátní v tom, že nevystavujeme v hale, ale vystavujeme pod širým nebem přímo v japonské zahradě. Bonsaje, které vlastní botanická zahrada hlavního města Prahy, budou vystaveny i po skončení expozice, ale většina se vrátí ke svým nedočkavým majitelům. Samozřejmě vystavovatelé si je chtějí, když to řeknu lidově, ostříhat sami, takže tuto péči my poskytnout nemůžeme a samozřejmě některé z těch exponátů potom putují na další výstavy v Evropě. Pěstování bonsai má samozřejmě svá pravidla. Není to úplně lehký obor, v podstatě můžeme říct, že spousta lidí začne a dá se říct, že v podstatě rychle skončí, ale každopádně je to běh na velmi dlouhou trať a má to svá pravidla. Když si vezmeme třeba čínské bonsai, tak tam jsou ty pravidla trošku volnější, je to spíš znázornění přirozenější přírody, kdežto Japonci ty už mají striktnější pravidla, kde opravdu je daná výška, jsou tam různé výškové kategorie. Doprovodný program výstavy se zaměřuje na rady začínajícím pěstitelům. V rámci seminářů ukazujeme tvarování bonsai, péče o nich a budeme mít i přednášku o suiseki, což je další disciplína umění kamenů a podstavců dřevěných k ním příslušejících. A druhou složkou celého doprovodného programu je poznávání japonské kultury zvyků. To má podobu představení divadla, bubnů, bude se tady podávat jako japonské občerstvení, budou se moc ochutnávat japonské speciality. Výstava bonsai v japonské části botanické zahrady potrvá do 20. května. Je přístupná každý den od 9 do 20 hodin.